No. No. Tak mi to řekni. Mluv. Mluv ty děvčaje. Pozvala si je sem? Mluv. Tvůj kamarád. Zmluvy. Můj kamarád. Aha, a když jsi mi chodila maso kupovat, to už kamarád mi nebyl. Jaj, mamo. Mámo? Mámo? Před kamerou? Ale šla poslouchejte. Šla s kamarádem do neta a maso celý smradlavý bylo. A teď děti v nemocnici jsou měsíc. Teď na lístky nemám. Ovoce jak jim budu nosit? No, mluv, frajerko, mluv. Pozvala Já mě. jsem to nevěděla. A tak ale bylo tam napsané, že to je do příštího měsíce finish. A teď děti mi jsou v nemocnici. Možně ne, jaj. Ale tebe. Hej, já ti říkám, nedělej frajerku a mluv, nebo tě chytnu. A zas ti dominu. No jenom, nohy mi chce lámat. Kdy? Nohy, jaj. Práčika. Budeš podrzat. Mluv. Mluvím, já nemám co, já věděla. Já vím všechno. Neznamená, že chodím na hajsku, že vím všechno. Vále. Ale si na peníze, aby mě něco učili. Kardiolnáč, hej. Ale přitom to maso bylo celý fialový až zelený a až to smrdělo a ona furt tvoje. Mámo, to je dobrý. A to je sračka. A že si to jedlo, to ti nevadilo, až když už děti umírají. No ale vidíte to, no. Na co já jsem lezla s ním do postele. Čajem mluv. Jaj, furt bude dělat, hej. Frajerku dělá ona a Adidas mikinu, ne? Frajerku dělá ona. A ty si máš drdu, jej. Drdo. Fuj, tě nenávidím. Jej. Falešná máma, hej. Ne. Já s tebou nebudu bydlet, že mnou vyčítá. Ještě není rád, že jsi mi ukradla maso. Vyčítá. Čajde, to nemluv do kamery. Až vědí, jaká jsi. Moc dobrá je. Víš, co udělala? Ten modrý od nebe jsem přišel, že můžeme si psát, co chceme. A ona, co si psala? Gumu. Gumu. Bo teď si špatně udělala ve škole. Gumu chtěla. Chcípačka. Ale ne, ona chtěla, ona měla dobrý přání, ty jdeš mluvit. No jaký jsi měla přání? Mluv. Jaj, a ještě vědět, co chtěla. Bo vymýšlící, vymýšlí. Šuduj započtěla. Zaslony. Ta deka byla na tom. Lepší, když to řekla ještě až za teď. Ta černá, maně Dalínovou, Černá, ta 3 roky se neprala. Černá, ta má vždy spíčku a vyprava. Ale jsi si měla psát práčku. No. A nejenom záclonu jednu, No a je. jedno oko. To jí nevadí, jenom že hlavně ona má ložnici. A všude deky dala. No však počkáš, půjdu pryč, co já ti dám. Zase budeš týden v posteli. Teď děti mám v nemocnici, umírají. Aspoň by ten pohřeb byl zadarmo, tak seru na to, že umírají. Ale mi jde o peníze, ne o děti. Fuj, tě nenávidím, čaje, fuj, chcípneš taky ty. Mluv, čaje, mluv. Jej. Fuj, úplně. Jaj. Oni říkají, co mám, oni dávali test jako učitelku má a ona říká šerezádu. Šerezádu má za učitelku, ta DGška. A ten Onur, hlavně, že hraje tam a keď mi chodí kupovat to. Jače Onur. No, frajko bohosky se s ní vyspala, kurva. Onur, za 150 000 doby nešel. Fuj, čaje, v stůru mi dělá. No, ty jsi byla dobrá za mladá. Za mladá. Fuj, čaje, v 15 letech ještě jsem si hrála, dala jsem na tento deku, panenky. A ty, jako banány ti dá do ruky, ty. Kdyby tě čelofat neříkaj. Tě mrtvíce ranila, ty nenávidím. Šla do toho, dole.
A víš, jak je tam fond Fordu, ne? Na spláci peníze, tady to v telefony. A říká, ty je telefon, tady necháme telefony jen tak. Říkám, ne, to nejsou tato. Že telefony ukradla to makety, hej. No já své, že ji normálně zabiju, víte, že jak policajti ho honili. Ale to u nás... A to hračky. A to... A jestli ti když na tom bylo napsáno frikol? Kdo by si to nevzal? Frikol, jenom když to budeš platit. No, tak to už mi tam neřekli. Vemte zadarmo a běžte domů, tak proto jsem to vzala, šla jsem domů. Nevymýšlej si tak. Vole, chcípni. Víkoš, jak si dopadla. Jo, no řekla bych jsem. Dá ti Silva tobě. Co je? Dáme to na YouTube. Ty, nechci pomoct. A teď tady to topení, zima je. Ty vole, no dej topení tady. No, pozor. Chce topení rozbět, a tady zmrzneme. Ani děti nekoupila, Teď si brala výplatu, kam si dala peníze? Kam si mě dala? Kam se mě dala? Polákovi si vrátila? Vrátila jsem je. Jak dala, kupuje si to na duch si bere bučky uzený. Nevrací zpátky, na to mě pak sem chodí Poláci být. Říkal, měla jsem být taky Polka, aby si na mě nedávali ruce. Čaj, ty nebuď. A tam Librači, kdo dluží, Librači? Kdo tam dluží? A v netu ten ale Librači, to jsou Pakistani, já dám na sebe šátek a vypadám taky jak Pakistánka, jsem s nima táto čaje. Špatně, jíbo nežrala pejgen. A to zase kdyby si něco zvařila. A tak tam jsou hranolky. Hranolky. Hranolky jsou tak zmrzlý, že si myslím, že to jsou hranolky. Ty vole, no maně, roztrhám se. Oni, že tady má medvídka. Medvídka nedá do zastavárny, ale děti dá. Děti jsem dala do zastavárny, aby tě mrtice ranila. Tě vole! A to jak už nejsou žádný děti do zastavárny, tady nevíte, co to je. Jde na emergency a dává krev. Pro který nemají. Nemají krev, ona dá krev. No. A jak ona dá krev, tak jí dají peníze. Ale nekoukej na to, jako ona má krev, pak tam ty děti umírají. Lidi umírají skrz jí. No. Ona jde dávat krev. Ona, víte, co ona dělá? A on to řekl. Ona jde do zastavárny, na sebe veme to tričko, jakože ona tam dělá, a když jdou lidi platit, tak ona veme peníze a jde pryč. Čili ty jdeš něco na mě mluvit? Já nechci zase rozbírat. Když ona myslí, že jako teď se nás rozbije okno a tak tancuje, jakože Alan je spuštěný, tak tancuje. Já, no ty dobrá čaj! Tady ty pázy, ta normálně na diskotéku. A ne tak, že když rozbije okno, že Alan se pustí, že tak tancuje. Čedi si vypra ponožky, ty. Děláš nejlíp, smrdíš tady. Vypadni pryč, jdi, čápesky, čáp. Fuj, nenávidím.